Josef Baše se narodil 10. března roku 1897 v Jičíně, kde také vychodil nižší reálku a od září roku 1912 do června 1913 absolvoval první ročník učitelského ústavu. V září 1914 byl v Jičíně odveden a nastoupil prezenční službu u CAK domobraneckého pluku číslo 28 v Písku. Po měsíčním výcviku byl odvelen na srbskou frontu, kde byl na konci listopadu zraněn bodákem do prsou a současně zasažen střepinami granátu do obou lítek a levé ruky. Po rekonvalescenci byl v květnu 1915 odeslán na ruskou frontu, kde byl 3. září jako velitel družstva v hodnosti svobodníka u Rovna zajat. Přihlásil se jako dobrovolník do srbské armády a již 7. září nastoupil výcvik v srbské důstojnické škole. V březnu roku 1915 byl jmenován podporučíkem a určen velitelem čety ve 4. srbském dobrovolnickém pluku. Zúčastnil se tažení do Dobruče. V říjnu 1916 byl na bulharské frontě po explozi dělostřeleckého granátu zasypán a současně zraněn šrapnelovými projektily do levého stehna. Poté byl až do ledna 1917 v nemocničním ošetřování v Oděse. Po vyléčení se nakrátko vrátil k jednotce. V březnu byl převeden do československých legií a zařazen do kádru důstojníků v Bělgorodu. Od července byl zařazen jako velitel roty u československého střeleckého pluku číslo 8, od prosince u 2. záložního pluku. V polovině června roku 1918 byl přemístěn jako velitel roty k údernému praporu. V říjnu byl povýšen do hodnosti kapitána a umístěn jakožto dispoziční důstojník do štábu sibiřské armády. Od března následujícího roku působil jako instruktor pro výcvik úderníků. Přechodně byl také velitelem poddůstojnické školy a pluku. Do vlasti se vrátil 14. června roku 1920. Do listopadu sloužil v Turnově. Poté byl přidělen k pěšímu pluku číslo 41 do Žiliny. Zde sloužil jako velitel 2. 41. roty a později jako zástupce velitele 1. 41. praporu. V lednu 1921 se kapitán Baše oženil se slečnou Jaroslavou Žižkovou. Syn Jaroslav se manželům narodil v prosinci roku 1925. V květnu roku 1921 byla kapitánovi Bašemu velitelem praporu udělena přísná ústní důtka, neboť jednal s mužstvem proti předpisu, a sice tím, že chtěje při cvičení donutiti 2 muže k překročení strouhy, dotknul se jednoho z nich rukou a ťal ho holí, druhého rovněž tak. Od listopadu 1921 byl Josef Baše přemístěn k pěšímu pluku 23 do Bratislavy, jakožto velitel 10. 23. roty. V prosinci 1922 byl povýšen do hodnosti štábního kapitána. Od listopadu 1923 do dubna následujícího roku absolvoval tzv. Ekvitační kurz pro důstojníky pěšího vojska. Od března do září toho roku byl na stáži u bratislavského dělostřeleckého pluku číslo 54. V prosinci roku 1926 byl jmenován majorem, od prosince 27 sloužil jako první plukovní pobočník. Od ledna 1930 pak sloužil v Trnavě, kam bylo přemístěno velitelství pěšího pluku číslo 23 a jeho 3. prapor. Od března do července 1927 absolvoval major Baše v Praze a Milovicích kurz pro velitele oddílu. V teoretické části se umístil mezi 90 frekventanty na 43. místě, v praktické části mezi 37 frekventanty na 17. místě. Velitel teoretického kurzu podplukovník generálního štábu Emil Fiala v hodnocení napsal: méně iniciativní, snadno se zalekne, rozhoduje se pomalu, ale dobře, je klidný, svědomitý a velmi pilný. V červnu roku 1931 byl Josef Baše povýšen na podplukovníka a přemístěn k pěšímu pluku číslo 39 do Bratislavy,
kde vykonával funkci velitele praporu. Od listopadu 1931 do prosince 1933 sloužil v Petržalce. Od ledna roku 1934 byl přemístěn do Děčína jako zástupce velitele k hraničářskému praporu číslo 1, který byl kasernován v místním zámku. Od října do prosince 1935 absolvoval v Praze kurz pro velitele vojskových těles s velmi dobrým prospěchem. Velitel kurzu, plukovník generálního štábu František Němec, hodnocení uvedl: klidné povahy, sebevědomého vystupování. Je pilný, svědomitý a důkladný. Má dobrý postřeh. Pracuje samostatně, je energický. V hodnocení za rok 1936 o něm velitel hraničářského praporu 1 plukovník Václav Hušek uvedl: velmi schopný k výcviku a výchově podřízených, jak po stránce vojensko-technické, tak i mravní. Jako zástupce velitele hraničářského praporu se výtečně osvědčil. Velmi rozhodný a energický. Ustálená povaha, živý, sebevědomý. Velmi dobrého společenského vystupování. Schopný reprezentace. Od března 1937 byl přemístěn k berounskému pěšímu pluku číslo 38. Při odchodu od hraničářského praporu 1 mu bylo vysloveno velitelem 3. divize pochvalné uznání. U nového útvaru byl ustanoven zástupcem velitele plukovníka Evžena Vojtěcha Rebendy, který byl ale záhy po jeho nástupu kvůli administrativním i dalším chybám při velení pluku odeslán na dovolenou na neurčito. K 1. lednu roku 1938 pak byl penzionován. Podplukovník Baše proto sloužil od 3. května do konce prosince 1937 jako zatímní velitel pluku. V této neočekávané funkci projevil značnou iniciativu a v závěru roku se mu podařilo upevnit morálku a svěřený útvar dostatečně konsolidovat. Velitel 4. pěší brigády generál Jan Klout o něm v hodnocení za rok 1937 uvedl: povaha, bohaté bojové zkušenosti, teoretické i praktické vědomosti činí jej velmi schopným k výchově i výcviku podřízených. V Brzku po jeho přidělení k pluku jako zástupce zastupoval skutečně velitele pluku, jehož odchodem nenacházely se poměry u pluku v nejlepším stavu. Projevil skutečnou snahu vše napraviti, ač zdá se, že postrádal potřebné velitelské zkušenosti nebo větší míru rozhodnosti. V jeho hodnosti je všestranně použitelný jako zástupce velitele pluku, velitel instrukčních kurzů nebo veřejných slavností. Dne 22. května 1938 se podplukovník Baše se svou jednotkou přemístil do jihlavské posádky. Po vyhlášení mobilizace se stal velitelem pěšího pluku číslo 88, který byl formován jako B útvar náhradním praporem pěšího pluku 38. Po vystrojení a vyzbrojení byl pěší pluk 88 soustředěn v prostoru Motyčín-Kladno s velitelským stanovištěm v obci Dřín. Jednotka byla součástí manévrovací 18. divize, formované z mobilizovaných záložníků. Velitel 18. divize generál Fasaty o podplukovníkovi Bašem v hodnocení z 27. října uvedl: v době od 24. září do 15. října 1938 velitelem mobilizovaného pěšího pluku 88 svou svědomitostí, čilostí, důsledností a energií dovedl v krátké době dostati do polního pořádku svůj pluk, složený téměř jen ze záložníků. Jeho vliv na kázeň přes všechny překážky byl velmi dobrý. Má osobní zásluhu na tom, že pluk splnil všechny úkoly až do ukončení demobilizace. Celkový výsledek klasifikace velmi dobrá. Po demobilizaci pěšího pluku 88 nastoupil podplukovník Baše službu opět u pěšího pluku 38, kde se trval až do likvidace jednotky. Od července 1939 až do konce roku byl zaměstnán u obecního úřadu v Berouně. Od ledna 1940 byl penzionován.
Jako jeden z nejbližších spolupracovníků plukovníka Maxy byl na jaře 1939 zapojen do obrany národa jako vojenský velitel okresu Beroun. Zde organizoval přepadové jednotky a vykonal přípravy pro mobilizaci bývalých příslušníků Československé armády pro plánované povstání. Dále organizoval zpravodajskou a sabotážní službu. Pro berounské ústředí obrany národa také získal mnoho spolehlivých spolupracovníků z civilního sektoru. Dne 24. února 1940 byl zatčen gestapem a do konce července vyšetřován na Kladně. Pak byl postupně vězněn v Terezíně do prosince 1941, v Praze Pankráci do května 1942, v Bautzenu do prosince toho roku a naposledy v Berlíně. 20. ledna 1943 byl odsouzen německým lidovým soudem v Berlíně za přípravu k velezradě, napomáhání nepříteli a neoprávněné držení zbraní k trestu smrti. Rozsudek byl vykonán stětím v Berlíně Plezenze 9. dubna 1943 v 19 hodin. V říjnu 1946 byl Josef Baše in memoriam povýšen do hodnosti plukovníka s účinností a pořadím od 1. května 1943. Tento hrdina našeho národa byl dekorován těmito vyznamenáními. Řádem svatého Stanislava 3. třídy s meči a bantem. Řádem svaté Anny 3. třídy s meči a bantem. Řádem svatého Stanislava 2. třídy s meči a stuhou. Řádem svaté Anny 2. třídy s meči a stuhou. Křížem svatého Jiří 4. stupně, verzí pro důstojníky. Šavlí řádu svatého Jiří, československým válečným křížem 1918, revoluční medailí medaile vítězství, rumunským pamětním křížem na válku 1916 až 1919 se štítkem Dobrogea, srbskou pamětní medailí na válku 1914 až 1918 a československým válečným křížem 1939 in memoriam. Čest jeho památce.